systém, tak jsme... Zdarovat mít ruka. Mě točí celou dobu, ale to jedno. Ček. Ještě víc navíc. Takže tohle 800 a půl na další. To vzdal ještě na 800. Takže bez 800. Ty vole. Do píči. Okay. Jura, jsi si to zavřel. Co? Co? Já mléka. Přece dveřme a budu na půl. To máš? Můžu tě afat? Je to ráno. Nechci jde? Ne. Zatím nic. Já si to musím spočítat, je to ještě. Dva. Čtyři tisíce. Čtyři tisíce B. Mám vrtuly. Vozovečkách jenom 4. Vozovečka. To je jenom 4 krát velký blind. Myslím, že tak, já nevím. To je více než jeho půl. Ono to bolí. Pobíjte se, pobíjte se. Kladě, ty jdeš. Řekněme 3000. 3000. Ne, já jsem víš. 3000. Já si jeden pomůžu, jo. 3000, no. To jsou tam. Já jsem si jeden vzal zpátky. No, ukáž ty kaci. Tyhle, co jsi to udělal? Jo! A dva k tomu. Je to tak, teď jsem to počítal jo? Předtím. Tak dva B. To je po tři teda. To je takhle, to máš 10. Jo. 500. 2000. Jo. No. Ty jsi dobrý blávat. Počekala na to. No jo. Já chci taky. Dva. Pět. Ty tam byly předtím. A. Tam byly předtím. Můžu ještě? Ale já nevím, tohle je 400. Za 20 zvíře. Tohle je 1400 zatím. Já než počítám ten zbytek. 1400. My jdeme o já taky, tak mi dejte. Tak to je 1400. No, tak já to musím spočítat. 500. No myslím, že to asi kraje asi. Jo. Prostě all in, prostě call. Jo, tak tohle já, já nevím. Tak já bych říkala, kde kraje, to bych. Já jako určitě kraje. Karty. 2000. 2100, asi tak. Jo. Aaaa! Hezky vím. Já, to je mrdě. Já, má to ona.